Dobrý den z kyjovské redakce, vítám vás při sledování pravidelného magazínu Televize Slovácko. Už celé půlstoletí se v Kyjově mohou vinaři pochlubit veřejnosti se svými víny při oficiálních výstavách. Josefský košt letos slaví 50 let a podle toho také organizátoři Český zahrádkářský svaz v Kyjově společenskou událost připravil. 16 degustačních skupin a v každé 4 nezávislí hodnotitelé, tak vypadala degustace, která předcházela Josefskému koštu vín, akci pořádanou Českým zahrádkářským svazem v Kyjově už po 50. Půlstoletí výstav sebou nese především v posledních letech celou řadu změn, které vedou k větší spokojenosti návštěvníků i samotných vinařů. Od hodnocení vín přes jejich kvalitu až po oceňování nejlepších vinařů. Každým rokem jsou překvapeni, že se dost velkým podstatným způsobem zlepšuje kvalita dodávaných vzorků. To, co bývalo před 35 lety, to se vůbec dneska nedá srovnat, protože dřív se dělali vína spíše selské, kde u červených se odpouštěla oxidáze, některé vína byly přesířené, ale většina byla zoxidovaný, protože tak jak ten vinař tubečku načal, tak i taky dopil. Myslím si, že ta výstava kyjovská má i dál v podstatě, bych řekl, takovou mimořádnost v tom, že dáváme mimořádné ceny, dáváme ceny starosty města, vinařského spolku, cechu. Takže při té výstavě tam vyhlášení tady a předání slavnostní. Takže to se myslím dost zásadním způsobem odlišujeme od obdobných výstav okolí. Myslím si, že region Kyjovska, Kyjov jako královské město se může pyšnit nejenom národopisem a znovuvádním sportem výborným, sociální oblastí, kulturou a také vinařstvím. Na tom bychom měli postavit i další propagaci v rámci cestovního ruchu. Právě hodnocení dodaných vzorků hraje mezi odborníky významnou roli. V základních kritériích se ale stále hodnotí vůně, vzhled a chuť vína. Bodujeme podle 100-bodového systému. 4 roky provádíme školení těchto degustátorů, poněvadž dříve se bodovalo 20-bodovým systémem, dnesky už je moderní 100-bodový systém. Už v sobotu 23. března se veřejnost dozví, jaká vína letos získala ocenění zkušených degustátorů a bude moci ochutnat vybrané vzorky od 14. hodiny v Kyjovském domě kultury, kde se 50. ročník Josefského koštu uskuteční. Studenti zdravotnických a sociálních škol Jihomoravského kraje se podělili o své názory na dnešní životní styl a hodnoty. Bylo to v rámci regionálního kola psychologické olympiády, která se uskutečnila v Kyjově. Studenti zdravotních a sociálních škol vypracovávají při psychologické olympiádě své práce vždy k jiné oblasti a každý rok proto přináší nová témata. Vloni se podělili o svůj pohled na přátelství a lásku. Letos se zaměřili na životní styl a hodnoty. V dnešním dni se u nás koná soutěž, kde prezentují své práce žáci ze zdravotnických a sociálních škol Jihomoravského kraje, takže z naší místní školy, ze zdravotnických škol z Brna, Blanska a Znojma. Každý ze soutěžících uchopil široce zadané téma zcela jinak. Zamýšleli se nad vlastními životními hodnotami, jejich změnami, stylem, jak žijí oni či jejich rodiče. Opírali se hlavně o vlastní zkušenosti, někdy byly i hodně bolestné. Psala jsem tu práci o svém životě, o tom, že jsem abstinující závislá a byla jsem docela nervózní z té soutěže, protože jsem nevěděla, co od ní čekat, jestli do ní vůbec půjdu a svěřím se svým životem. Ale na druhou stranu je to nějaká nová zkušenost a myslím si, že důležité je to, že jsem to nakonec udělala, když jsem se pro to jednou rozhodla. Jak zmínila členka poroty Vladimíra Křížková, kyjovské kolo nabídlo mnoho zajímavých prezentací, které ukázaly, že dnešní mládež se dokáže nad vážnými tématy zamyslet skutečně do hloubky. Vítěz, který se tady vyprofiluje v tomto kole, tak bude reprezentovat Jihomoravský kraj v celostátní psychologické olympiádě, která se bude konat 10. a 11. dubna v Šumperku. Kyjovské kolo soutěže bylo tedy nominační. Právě studentka Adriana, která se svěřila se svou zkušeností s drogami, se stala vítězkou a bude reprezentovat Jihomoravský kraj v celostátním kole olympiády. Kyjovská galerie doma představuje tvorbu dvou absolventů Brněnské fakulty výtvarných umění. Společným jmenovatelem výstavy jsou rostlinné tvary. Už vernisáž byla mimořádná v tom, že otevřela mimo výtvarného také téma stravování.
Kateřinu Pěknou a Pavla Pražáka přivedla do Kyjova výstava se společným námětem Rostlinný svět. Absolventy Brněnské fakulty výtvarných umění inspiroval natolik, že se stal ústředním motivem aktuální výstavy v Kyjovské galerii Doma. Pavel studoval původně performance a tělový design, což je poměrně neobvyklá, řekla bych, kombinace na to vlastně, že teďka vystavuje akvarely. A Kateřina končila teprve loni, na rozdíl od Pavla, který byl se mnou v ročníku. A ta studovala figurální sochu u Michala Gabriela. Tady vystavují oba umělecké díla, které jsou nějakým způsobem inspirované rostlinami. Tady to se jmenuje Zahrada a to byla tady moje diplomka. A pro mě to je metaforicky vlastně cesta jakoby do vlastního středu, jakoby těla, že ta zahrada je pro mě metafora pro tělo a srdce a tak. Že vlastně třeba vycházím z rostlinných tvarů, ale kombinuji to třeba s tancem, no pocit, co mám z tance nebo z meditace, tak to do toho nějak proniká. To, že rostliny a příroda nejsou jen pouhým motivem vystavených kompozic či akvarelů, se návštěvníci vernisáže mohli sami přesvědčit, když Pavel Pražák vysvětlil, že umění bere jako vnitřní součást cesty, nemá ambice být umělcem. V současné době pracuje na poznání vlastní energie, rád by byl schopen lépe ovládnout a pochopit její principy. Součástí jeho cesty je i téma pránické výživy. Až později jsem jako nějak pochopil, nebo jsem začal realizovat ve svém fyzickém životě to, co jsem maloval, a zkusil jsem se začít stravovat tak, jak maluju. Začal jsem jíst naklíčený semínka, začal jsem jíst hodně lístečků, vypustil jsem veškerou vařenou stravu a zjistil jsem, že mi to prospívá, a vyléčil jsem se z nevyléčitelných choroby štítný žlázy a překvapil jsem svoji doktorku i sám sebe. Galerii v rámci vernisáže zazněl také gong, který údajně vydává zvláštní frekvence vesmírných těles. Každý vesmírný těleso, pokud se vám ho podaří nějakým způsobem zaznamenat, můžete se podívat třeba na záznamy NASA, tak má svůj specifický zvuk. A ty zvuky vesmírných těles se velmi často podobají zvukům gongů, různě laděných gongů. Takže vlastně při hře na takovýhle nástroj je možný jako fyzicky pocítit zesílenou vibraci vesmíru, vesmírné energie, dejme tomu. Současnou výstavu vystřídají 12. dubna zlínští umělci Blahoslav Rozbořil, Josef Daněk a Ivo Sedláček, kteří vystaví své práce z 80. let. Kyjovský magazín končí pozvánkou na výstavu, na kterou máte možnost zavítat až do poloviny dubna. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou u dalšího vysílání z Kyjova v pátek 22. března.